pátek 15. listopadu se v pivovaru a restauraci Vítek z Prčice sešli účastníci čtvrtého podzimního setkání kastelánů hradů pánů Erboruže na budovaném památníku Vítka z Prčice. Letošní setkání se uskutečnilo uctění památky Oldřicha I. z Hradce z hradecké větve Víkovců. Účastníci navštívili kostel svatého Vavřince v Prčici a farní kostel svatého Jeronýma v Sedlci. Psal se rok 1274 a my jsme se vlastně na jeho popud už po čtvrtý se scházíme, přátelé, kamarádi a různí podporovatelé pánu Erboruže. V roku 1274 se na Rožmberku sešli Vítkovci, aby sjednotili postup proti Přemyslovi Otakarovi II., který jim začal sahat na majetky, začal jim stavět města v jejich zorných polích. A nešťastným důsledkem tohoto toho byla bitva na Moravském poli. My jsme se teda nesešli dnes právě proto, že nám tady Kalousek a Babiš sahá na majetky, i když to tak vypadá, ale sešli jsme se proto, aby jsme obnovili vlastně jméno toho našeho nejslavnějšího českého šlechtického rodu. Letos jsme se sešli na památku Oldřicha I. z Hradce a on byl jeden z těch, kdo se této schůzky na Rožmberku zúčastnil. Tehda, když už to nazvu takovým velikým tím říše Přemysla Otakara II. Se rozpínala od Baltu až k Jadranu. A mně se hrozně líbí, že se v Rakousku a za alpských zemích rozšířil český pozdrav Vítaj pane. Takže já vás tady dneska tímto pozdravem vítám a chci moc pozdravit, začnu se stavou pánu Erboruže, ale neodpustím si letos přivítat člověka, který mě až překvapil. Je to můj potomek, Petr Hof z Rožmberka. Přijel s kastelánem Pavlem Hofmanem z Třeboně. Jinak, velice vítám Jardu Pížla se sestavou z Helfenburku. Je tady, myslím, že po třetí, že jo? Po druhý máme čtvrtý setkání. Vítám naší, teda vemu to teda postupně, vítám starostku města Mirku Jeřákovou. Moc jí děkuju za to, že mi strašně moc pomáhá. Krásný dobrý den. Já vás všechny zdravím. Já ti pak dám slovo, Mirko. Děkuji, jsem tady já nechala, že jo. Vítám pana Kofroni jako v loni. Pane Kofroni, moc děkuju, že jste zase přijel, protože pan Kofroni odjíždí do Ostravy na zimu a vždycky kvůli tomuhle setkání to o 14 dní odkládá, když je někdy i velká zima, tak tam v Jitřichovicích přečkává, než uděláme to setkání a pak ho jeho syn Michal odveze do Ostravy. Moc děkuju zase, že jste si našel čas. Tady bych přivítal člověka, který za tohle to všechno může. Je to pan učitel Zdeněk Šára, on mě přivedl k té zálibě v dějepisu, takže jemu vděčím za to, že mě od té doby baví dějepis a svým způsobem tady díky němu i dneska sedíme. Tady bych přivítal, vy jste jediný nevynechali ještě ani jednou, Míra Kovačičin a Renata a Láďa, Vítková hrát. Tak, Kamene nad Lipnem, nevynechali opravdu ani jednou. Jirka Šindelář, geofyzik, dneska můžu říct velký podporovatel, kamarád, který mě strašně pomáhá. Všichni mi pomáháte, ale on mi pomáhá ještě v tom, že různě pro nás dělá, on to pak tady sám řekne, ale dělali jsme průzkum obou dvou kostelů tady, aby jsme nějak rozpitvali, jak vlastně ten rok začínal, takže je to jeho práce, jinak mimo jiný, třeba byste tady loni nebyl nebo předloni, navrtával hrobku i ve Vyšším Brodě, promítal nám to krásný a v loni promítal Karla IV. Dobrého, je to tak pod Lenštyn. Lenštyn nás letos nepoctili návštěvou, Kastánka se omluvila, bohužel, ale můžu jako jim moc poděkovat za krásný jarní setkání, protože na Divčí kameni Pinka Tučková loni přišla s tím, že předloni už to bylo, že bychom mohli dělat jarní setkání, takže ty se střídají a první udělala na Divčím kameni, letos bylo na Lenštejně, krásné setkání,
Škola Slavonice tam hrála nádhernou hru sporu vlastně Jindřicha, myslím, že třídího z Hradce s Vilémem Zlanštýna a zpívali, tak jsme tam sešli, popili, my jsme tam i pospali, měli jsme se velice dobře, bylo to krásný. A tuhle tu štafetu letos příští rok, kdo bude chtít, tak může přijet na Vítku v Kámen, protože 2.15 přebírá Vítku v Kámen, jarní štafetu, a po něm by měl přebírat dokonce světoznámý český Krumov, který to předběžně přislíbil, že na těch zahradách by ten následující rok, my to vždycky děláme, že se střídáme, státní, nestátní, aby se to nějak prostřídalo. Tak, jinak bych rád bych vzpomenul tadyhle díky Jardovi Pížlovi rád bych vzpomenul na pana Hitnause, kdyby si Jardo něco chtěl říct. Je to vlastně kastelán, stream, který tam s Jardou byl, a on bohužel vlastně se těchto těch setkání nedožil, protože já když jsem ho poznal, tak už byl nemocný. A vlastně, když jsme to začali dávat dohromady, tak už se sem nikdy nestihnul dostat. No, je to smutný, protože mě se o tom dožil, takže špatně mluví. Takže já přidám takhle slovo. Protože to byl kamarád, který jsme poprvé seděli doslova a do písmene na jedné lodi a míchali vodu na Vltavě v květlí 68. A od té doby to kamarád přítrvalo. A protože jsme byli oba dva tak trošku jiný, tak to jaksi nakonec skončilo v nájmem Helfenburku, kdy ten Helfenburg se od toho roku 2001 začal znova probírat k životu, a dneska si myslím, že když tam na vzpomínku, která byla vlastně minulý týden na úmrtí Luďka Hitnause, je tam taky rozprášený na Helfenburku, tak když na tu vzpomínku přijde 100 lidí, takže to asi trochu mě to znamená, a ten člověk prostě, no. Já děkuju Petrovi za pozvání, děkuju vám, že jste přijeli, vám všem, kteří jste přijeli. Myslím si, že pro Petra i jeho rodinu to hodně znamená, protože tím, že jste tady, tak vlastně je vidět, že jeho práce, jeho nadšení se postupně ubírá tím směrem, který chtěl. A já už jsem tady asi před 2 lety říkala, že když Petr přišel s myšlenkou, že postaví v Sedlci hrát na počest Vítka z Prčice a bude tady vařit pivo a bude spolupracovat s takovými památkami a městy, jako je Krumlov, tak asi nejenom já jsem si tak v duchu říkala, no, znám ho dlouho, on za to možná nemůže, každý máme něco. A ono je vidět, že je do toho tak zakousnutej a tak nadšenej a nakazil tím nadšením nejenom teda svou rodinu, ale jak je vidět, tak i vás okolo, že já snad věřím, že i ten hrát tady bude. Netroufám si teda tvrdit, že tu budu hrát po tom Bílou paní, že bychom když tak spolu chodili, vy už jste po smrti dost dlouho, že bychom tak spolu chodili po těch hradbách a strašili. A Petr by nás mohl potom prodávat jako takovou tu turistickou atrakci, že bychom přispěli, nebo já. Ne, to bylo nadlehčeně a doopravdy smekám klobouk nad tím, co si dokázal. A o to víc ho smekám, že tady ty lidi jsou, že jsem prostě dokázal dotáhnout nějak, si je dokázal dotáhnout. Jsme rádi. Dokázal si je natchnout a já přeju, aby to takhle pokračovalo dál, aby ta vaše spolupráce byla stále více a více smysluplnější a dařilo se to, co jste si přece vzali. Takže děkuju za pozvání a děkuju za slovo. Já zase Mirce můžu říct, že když takhle na těch místech, kde jezdíme, když to třeba objíždíme, tak někde nemají podporu ve městě. Hrozně na to brečej, nadávají. Je to velký problém, jo, a tohle to, co máme my tady, v podobě naší pěkné starosti. Je to dobrý, jako víc za starostku ženskou. No, takže jako opravdu člověk jako za to je strašně rád, protože bez podpory města to nejde dělat. Jako zažil jsem si jako mraky starostí a tohle, že všichni ostatní jsme to dokázali dát dohromady, a i když tady nesedí příklad z toho Krumlova, tak on skutečně, můžu říct, jako on nikoho nepotřebuje. Když jsme to objížděli, tak všude už lidi nebyli v říjnu.
ale tam bylo prostě narváno. Ale vždycky nám říká, já to dělám kvůli vám, protože já tu partu trhat nebudu. Jo, přitom od ty letáky, které vydáváme, těch letáků se dneska tiskne přes 20 tisíc a skoro všechny jsou první rozebraní. Třeba Kastránka Andrea Čekanová na Rožimberku říkala, partidle já jsem dám a jsou mezi prvníma pryč, jo, přitom jich bere nejvíc ze všech, to samý na Lanštejně, to samý na Nových Hradech. Když jsme tam přijeli, tak on to dává, ty společní letáčky, které se vlastně přeměnily, jak jste viděli, na pamětní listy, jo, aby ty lidi se na ně mohli tak nějak obět všechny, tak on říkal, já jim měl v černu pryč, tak jsem je musel zastavit a dávám je dětem ke vstupenkám, jo. A my jsme tam přijeli a tam šla nějaká škola a oni všichni nesli, ty malí děti nesli takové letáky, tak to bylo strašně pěkný, no. Jinak ještě bych, než tady si veme slovo další, tady jsme vlastně vymysleli, jeden je nápad Jardy Píšle z Helfenburka, že bychom zase udělali další krok, protože Jarda povídal, že to, co není, to, co se nevyvíjí, tak je mrtvý. Jo? To už, no. A tohle... A tohle vlastně, když se pomalučku vyvíjí, tak on přišel s tím, že bychom si mohli začít dělat společní pohledy, kde by byla mapa, a na té mapě vlastně bychom byli tak, jak jsme pospojovaný internetem a letákama, takže by se dali do pohybu pohledy. A my jsme původně tady začali dělat takové omalovánky pro děti, kde si malovali jenom růže. Já jsem si říkal, tam to bude takový nějaký asi, je tak jako záliba, že ty děti si zamalujou tu růži, vemou si to na památku. Pak mě napadlo udělat z toho takovou poznávací omalovánky, tak jsme, protože ten arch má 8 jakoby A5, tak pojďme, tak to namalujeme na těch 8A5, vymysleli jsme nějaký příběh a že to ukážu těm ostatním, když je objíždíme. Jestli se jim to bude líbit. A v tiskárně povídala, no tak aby se to vyplatilo, tak aspoň těch 1000 kusů. Tak jsem si říkal, kdyby každý si vzal 100, to by bylo jako dobrý, jo? Aby jsme to nějak slepili. No a my jsme objeli jenom těch 8 míst a oni těch 8 míst si nahlásilo 3000 kusů. Pak jsme seděli v klášteře ve Vyšším Brodě a pan páter Justín tam povídá, Ježíš, to je krásný, helejte, jarní sezóna je za dlouho, připravte příběh i pro nás. To samý na Nových Hradech, to samý tadyhle, co jsou příběhnice a ty další, kteří tam nebyli v té první vlně. Takže ty omalovánky se nakonec připravují ve výtisku 6000 kusů. A kdo je neviděl, protože my jsme je viděli, veď. Ale podívejte se na ně, je to vlastně jako i příběh jednoduchý pro ty malý špunty, jak se ten rod vyvíjel, co postavili, jak končili, tam jenom třeba větička, oni si vymalujou k tomu danému místu. No a něco se ty rodiče dovědí o té historii a zase důvod, proč ty místa navštívit, protože já můžu říct sám za sebe, že to spojení opravdu funguje hezky a jsem za to strašně vděčný, protože ta návštěvnost opravdu narůstá. Takže to jsou ty omalovánky, jak to bylo v Maričku, podejte mi pero, dám kolovatí, jo. A zase předám slovo teda, protože v problému potom kolem 5. hodiny jsou rytíři, kteří tady odehrajou hru na Oldřicha prvního z Hradce, který, kvůli kterému jsme se tady sešli, a já strašně stručně jenom k tomuhle tomu člověku. Ten člověk byl vlastně, to před 2 rokama jsme tady měli sezení na záviše s Falkensteinem. Bylo to krásný, Tonda Podzimku, tenkrát tady nás ukrutně bavil, ten teda má zpoždění někde ve sklípku, tak buď dorazí, nebo ne, to je ten bavič, jak tady byl v loni, jestli si vzpomínáš, kdo si na něj vzpomíná. Je to náš radní, bavil nás tady a on před 2 rokama vymyslel, když jsme dělali záviše s Falkensteina, tak přišel s tím, že ho přirovnal k tehdy zasnutýmu Davidovi Rátovi, jo. A on nás tady tím bavil, že měli oba strmej vzestup a stejně strmej pád. A my jsme se tady u toho strašně smáli, ale on ten Oldřich z Hradce ho potkalo něco podobného. Ten člověk vlastně první zmínku, co se dohledalo, je 1254. A on když nastupuje po Vítkovi prvním z Hradce, tak měl výborný vztahy s Přemyslem Otakarem II. Ale protože patřil do generace, už která nastupuje, kdy panovník byl velice silný a nabíral velikou moc, a Přemysl si toho byl hodně vědomý a ve Vítkovcích postupem doby viděl problém, jak omezit jejich moc, protože on potřeboval rozšířit svůj královský majetek. Vítkovci si to nechtěli nechat líbit, takže přestože roku ještě 1265 získává Oldřich z Hradce funkci podkomořího, tak 1269 už je mu odebrána, ty vztahy se ochlazují a on je jedním z účastníků, kde se bude hrát i ta hra, na schůzky na Rožumberku, kde vlastně spojují záměr proti tomu, jak dostat Přemysl Otakara II.
Ale došlo to tak daleko, že 1277 mu Přemysl Otakar II. Dobil rodný hradec za sporu proti sobě a v omalovánkách se objeví, jak ho Přemysl vykazuje do vesnice Buk. Bude mít na záry baťůžek a bude se stěhovat do té vesničky. Přemysl Otakar II. To ví snad každý, zahynul 1278 na Moravském poli a pro Vítkovce to byla obrovská příležitost, protože oni spíš stranili právě Rudolfovi Habsburskému, aby se dostali zpátky ke svým majetkům. On si dobil zpátky svůj rodný hradec, získal ho naspět a ještě k tomu přidal další a další majetky. 1282 umíral na mor. Takže kvůli tomu člověku jsme se tady sešli. Já se jmenuji Miroslav Kovačičin, já jsem předseda občanského sdružení Vítku Hrádek a určitě víte, že je to nejvýše položený hrad v Čechách, který jsme před 16 lety pronajali od obce Přední Výtoň. Podařilo se nám tam získat investici téměř 23 milionů korun, vybudovat tam vyhlídkovou plošinu a zrekonstruovat hradby, hrad, ten donjon, včetně statického zabezpečení. V roce 98-99 tam byla návštěvnost kolem 200, 300, 400 lidí za rok. V letošním roce máme návštěvnost přes 30 000 lidí. To znamená, že my tím, že máme tuhle návštěvnost, tak 5 let se financujeme sami. A jinak je to nejvýše položený hrad v Čechách, jsou tam úžasné vyhlídky do okolí a my prezentujeme ten hrad jako symbol vzájemnosti mezi česky a německy mluvícími lidmi. Vztyčili jsme tam kříž zároveň jako symbol usmíření a v současné době máme zpracované projekty, kde chceme vybudovat galerii ze života na obou stranách hranice. Takže tohle je takové krátké představení, nicméně v květnu příštího roku bychom rádi zase vás pozvali k nám na Vítku Hrádek, abyste jednak měli možnost, kdo to tam neznáte, poznat nejenom to místo, ale i ty krásné výhledy a v neposlední řadě samozřejmě, abyste okoštovali troškovou medovinu. Troškova medovina se tam prodává proto, že z toho výtěžku, z toho prodeje, ta 1/3 je jako podpora na budování tvrze Drslavice. Takže jste srdečně zváni, my určitě připravíme ty pozvánky na ten květen a budeme rádi, když za námi přijedete a určitě si to užijete s námi. Já dám když tak slovo svýmu potomkovi, poslednímu Petru Vokovi z Rožmberka. Já jenom vám musím vysvětlit, když jsem sem jel, tak můj knihovník, archivář a kronikář, pan Václav Březan, mi pro vás připravil takovýhle projev. Takže byste se nedožili večeře, já to zkrátím. Ovšem prosím vás, kdybyste se potkali s Václavem Přezanem, ne, abyste mu to nahlásili. Milé dámy, vážení přátelé, vážení správci majetku s erbem růže a další naši příznivci. Dovolte mi, abych vám já, Petr Vok, poslední vladař domu Rožmberků a poslední potomek Vítka třetího. Prvního. I třetího. Já jsem třetího. Stříčko, ty v tom děláš vinec. Vítka třetího já jsem. Abych vám složil poklonu a vyjadřil vám poděkování za to, že udržujete slávu našich předků, slávu našeho rozvětveného rodu Vítkovců a Rožmberků a dbáte o uchování jejich majetku pro příští generace. Spolu se svým dvořanem Hanušem Hofmanem z Neukirchen jsme k vám dnes dorazili na vaše setkání ze svého sídla na líbezné a kouzelné Třeboni a doufáme, že se zde s vámi budeme cítit skvěle jako mezi svými. Odkládám ten dopis a hovořím svými slovy. Víte, já bych vám dal takový zkaz ze 16. století. Možná, že vám k něčemu bude dobrý. Chovejte se prosím k sobě jako lidé, netoliko jako zvěř.
jak někdy za mých časů se stávalo. Nevšímejte si drobných nějakých záležitostí, nezhod, nesrovnalostí. Ty od sebe odstrkujte, usmívejte se, žijte svůj život a dožijete se krásný. Víte, buďte spokojeni s tím, že můžete žít. To vám jenom vzkazuju z roku 1611, kdy jsem odešel. Ještě bych chtěl pár teplých slov říct. Paní, vy říkáte starce, my jsme říkali purk, ale purkmistrině jsme neměli. Tak paní purkmistrině, já se tady veřejně zavazuji, že přijedu-li příště, budu mít sebou oblek pro bílou paní, obleču vás do něj a budeme obleču vás do něj, jenom prosím vás, během roku, než sem přijedu, zkoušejte projít zdí. Jo, až myslíte, já sem vejdu, ale vy projdete třeba tady letou zdí, vejdete, jo? Tak to zkoušejte, ať potom nám prostě neuděláte, že byste buď doktora rozbourala stejčkovi, jenom abyste prošla. Tak tohle to bych vás poprosil. Takže já vás tím letím zdravím, protože já dneska kypím obdivem ke svému strýčkovi. Já ho vidím poprvé v životě, já jsem nikdy nevěděl, že mám takovýhle strýčka, jo? Ten je nádherný, prostě já tě mám rád. Takže přátelé, dovolte, abych to skončil. A vy to nezapomeňte. Já přijedu a se mnou přijde zákon. Projdu zdí. Dáme to do zápisu, nebojte. Čekáte, podepíšu. Ono to ale bolí občas. Já už jsem to zkoušela. Jako na poprvé je to nezvyklo. Tak jo. Takže vyčkáme asi, jdeme, budeme hodovat, pít. A hodovat i víc neřešte.